Dawaj, Nikola! Dawaj, dawaj, dawaj! Duże kroki, duże kroki! Tak ještě 2 kola. Na prvním místě Lokvencová Nikola, Malvina Grodyš na druhém místě. Nikola, jedziemy! Pracuj, pracuj! Idziesz, Malwina, idziesz! Kola na prvním místě stále Nikola Lokvencová. Malvina Grodyš na druhém místě. Dawaj, ostatnie, dawaj, ostatnie! Tyle samo co one, 3. Nikola Lokvencová jezdí na Ale ty jeszcze masz czas, ty jeszcze masz czas. Na druhém místě.